Ahoj, děti! Probíráme stranu 9 a po úvodním rámečku se pustíme do prvního cvičení. Zadání si přečteme společně. Kolečka zakroužkuj po dvou a příklady vypočítej. Příklady: 2 Dvě děleno dvěma, 6 děleno dvěma, 12 děleno dvěma a. 18 děleno dvěma znázorní a vyřeš podobně do sešitu. Tak toto zadání se skládá ze dvou částí. Tady, co budeme dělat přímo tady ve cvičení, a potom ještě do sešitu, to si trošku ukážeme taky. Tak, dobře, ukážeme si jeden, dva řádky. Kolečka zakrouškuj. Tak kolik koleček mám v prvním řádku? Jeden, dva, tři, čtyři. jasný. Dělím je po dvou. Jedna dvojice, druhá dvojice. Příklad vypočítej. Jasný. Čtyři, to jsem měl kolečka, dělil jsem to po dvou a získal jsem jeden, dvě dvojice. Takže čtyři děleno dvěma rovná se dvě. Jenže pozor. Tady je šipka k příkladu na násobení. Ano, dělení je kamarád s násobením a násobení je kamarád s dělením. Takže co tady mám? Dvě skupiny po dvou, takže dvakrát dvě rovná se čtyři. A já mohu říkat, čtyři děleno dvěma Rovná se 2, protože 2x2 rovná se 4, a dokola, protože 4 děleno 2, rovná se 2. Jo? Tak, to byla ukázka prvního řádku. Jdeme na druhý řádek. Pozor, kolik tady máme koleček. 16. Co máme dělat? Dělit je po dvou. Takže jedna dvojice, druhá dvojice. Třetí dvojice, čtvrtá dvojice, pátá dvojice, šestá, sedmá, osmá dvojice. Takže 16 děleno dvěma rovná se 8. Proč? Protože 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 krát 2 v každé té skupině jsou 2 rovná se. 16. Já si myslím, že tohle by jako ukázka stačilo, ještě ji zkontrolujeme. Ano, výborně. Takže nyní si přerušte video, dodělejte ostatní řádky. No a budeme pokračovat potom dál. Tak, prosím, samostatná práce. Děkuji. Takže já otevřu řešení. Asi ho trošku zmenším. Tak, první dva řádky máme za sebou. 4 děleno 2 rovná se 2, protože 2 krát 2 rovná se 4. 16 děleno 2 rovná se 8, protože 8 krát 2 rovná se 16. Tak a na dalších řádcích jste počítali, jak 10 děleno 2 rovná se 5, protože 5 krát 2 rovná se 10. Máte? Skvělý. Tak a další řádek. 20 děleno dvěma rovná se 10, protože 10 krát 2 rovná se 20. Další řádek 8 děleno dvěma rovná se 4, protože 4 krát 2 rovná se 8. A poslední řádek ve cvičení 14 děleno dvěma rovná se 7, protože 7 krát 2 rovná se 14. Tak, to máme zkontrolovanou první část zadání a teďka příklady dvě děleno dvěma a tak dále do sešitu. Tak já si tady otevřu takhle pomocnou stránku a první příklad, který měl být znázorněn a vypočítán, je dvě děleno dvěma. Takže dvě kolečka. Máme dělit po dvojicích, po dvou, děleno dvěma. Kolik těch dvojic vzniklo? Jedna. Protože jednou krát dvě, jedna skupina po dvou, rovná se dvě. Co tam bylo za další příklad? Šest děleno dvěma. Takže jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest koleček děleno Dvěma mám dělit po dvojicích rovná se 3, protože 3 krát 2 1 2 3 2 4 6 rovná se 6. Tak, rozumíte? Výborně, takže teď si můžete do sešitu dodělat ještě 12 děleno dvěma a 18 děleno dvěma. A pokud si přerušíte video, tak se potom vraťte. Výborně. A my si ještě zkusíme jedno interaktivní cvičení, na kterém si vše procvičíme. Tak, prosím. 20 děleno dvěma. Vyberte znázornění, které k tomu patří. Uhum, vy víte, kolik to je? Takže které? Ukažte mi ho. Červené, výborně. 20 děleno dvěma rovná se 10. Věděli jste to, takže jste stačilo, když jste tady spočítali ty dvojice. Dál. Tohle je jednodušší. Které znázornění? A výsledek? Znova červené, 6 děleno dvěma rovná se 3. Tohle je moc lehké. Zase červené, 2 dvě děleno dvěma rovná se 1. A ještě tohle. Výborně, 10 děleno dvěma rovná se 5. Takže jsme si to ještě procvičili, tohle už necháme na někdy jindy. No a tím bychom měli hotové první cvičení.